Podmínka je uvěřit. A když uvěříš v Ježíše Krista, máš věčný život. Haleluja. Takže první list Janův, 5. kapitola, 11. 12. verš. A ten 12. verš nám říká, kdo má syna, má život, a kdo nemá syna Božího, nemá život. Takže jenom lidé, kteří mají Ježíše Krista, mají život, a ti, kteří nemají, tak nemají život. Proto těžko můžou pochopit lidi, kteří mají ten Boží život. Ale my ten Boží život máme. Haleluja. Každý z nás, který jsme uvěřil Ježíše Krista jako svého Pána a Spasitele, Ježíš je v nás. Druhý list Korinským, 5. kapitola, 17. verš říká, kdo je v Kristu, je nové stvoření, a co je staré, pominulo, hle, je tu nové. Haleluja. Takže nastaly nové věci. Haleluja, nastaly nové věci. Amen, sláva Pánu. Takže kdo je v Kristu, je nové stvoření, a co je staré, pominulo, hle, je tu nové. Takže my jsme nová stvoření, máme nový život. Haleluja. A ten nový život je v Kristu Ježíši. Bůh nás splodil skrze slovo. My jsme splození z Boha, takže jsme splození ze slova. Jo? Haleluja. Takže ty jsi splozen z Boha, jsi splozen vlastně ze slova Božího. Jakub 1. kapitola, 18. verš, takže list Jakubu. Haleluja, děkuji ti, Duchu svatý, list Jakubu. 1. kapitola, list Jakubu. 1. kapitola, 18. verš. Jakub, služebník Boží, to vyhlašuji nad mým synem. List Jakubu v 1. kapitola, 18. verš říká. Z jeho rozhodnutí jsme se znovu zrodili slovem pravdy, abychom byli jakoby první sklizní jeho stvoření. Takže tady říká Boží slovo, ten list Jakubu v 1. kapitola, 18. verš, z jeho rozhodnutí jsme znovu se zrodili slovem pravdy. Takže my jsme se znovu zrodili, aleluja, slovem pravdy, abychom byli jakoby první sklizní jeho stvoření. Byli jsme první sklizní jeho stvoření. Jakoby. Haleluja. Haleluja. Ježíš je Pán. Jakoby. Jo? List Jakubu, 1. kapitola, 18. verš. Takže my jsme se znovu zrodili slovem pravdy, to znamená Božím slovem, abychom jakoby první sklizní jeho stvoření. Jakoby. Mně se líbí čeština moc, protože má různý výrazy, anglicky je to zase jinak, ale češtinou můžete různým způsobem, haleluja. Takže abychom jakoby první sklizního stvoření, mně se líbí to slovo jakoby, haleluja, díky Bohu za jakoby, nebo jakousi prvotinou, říká jiný překlad, tady mám, ze svojí vůle splodil nás slovem pravdy, aby jsme byli jakousi prvotinou, takže ty jsi prvotinou jeho stvoření. To je taky pěkný překlad. Jakousi, nebo jakoby. Jakoby, nebo jakousi. Aleluja. Prvotinou jeho stvoření. To je úžasný. Takže prvotina znamená co? První. Prvotina je první. První a nejlepší. My máme správně Bohu dávat nejenom desátky, ale i prvotiny a dary. Dáváme to Bohu a ne lidem, a to vlastně ďábel dost okrádá lidi, protože jim nalhává různé věci a pak nemají požehnání ve svém životě. Bůh by měl mít prvotiny. Prvotina je to, že to je to první. Třeba prvorozené dítě měla by si dát Bohu, nebo měli byste dát Bohu. Když máš první výplatu v práci, měl by si dát celou výplatu Bohu. To je pravda. Takový mám svědectví, to ještě vám řeknu. Když se vyučovalo Christ Embassy v Norsku o prvotinách, tak já jsem tam byla. A vlastně pastor již kázal o těch prvotinách, jak je důležitý dávat ty prvotiny. Pastor Olisev. Tak vlastně jedna sestra se rozhodla, že opravdu to udělá. A ona dala vlastně první výplatu, což vlastně nebylo málo peněz. A pak vydávala na konci roku prostě svědectví, že ještě, že to udělala, že prostě Bůh jí přidal snad až 1 000 000 korun za ten rok, nevím přesně teďka, ale spoustu peněz to bylo.
vlastně tím, že Boha poslechla a dala prvotinu. Takže první výplata, všechno, co je první, bychom měli dávat, to je prvotina. Haleluja. Takže to je první, to nejlepší. My jsme prvotinou. My jsme Boží prvotinou. Samozřejmě vás nikdo nenutí a my to nemáme dělat z donucení, ale máme to dělat svobodně a ve víře a s pevným přesvědčení, protože jedna rodina, jednou slovenská ke mně chodila, nebo vlastně manželé, teda později se starý manželé, oni když chodili ke mně, tak ještě manželé snad nebyli. A ten její bratr od té ženy, tak on dával pravidelně desátky do církve. A on neměl průlom ve financí. Oni se mi tady, jak to, když on dodržuje Boží slovo, proč vlastně nemá průlom ve financí. A Bůh mi zjevil, že radostného dárce miluje Bůh. To znamená, že musí dávat s radostným srdcem. A on to dával s donucením, že musí. A ne z radostního srdce. Proto to prostě nefungovalo. A já říkám lidem, pokud nedáváš s radostným srdcem, protože mnohdy cítím, že lidé to dávají z donucení, jenom aby měli, tak to nedělej. Radši to nedělej. Radostního dárce miluje Bůh, že dávej to s radostí. Jo? Aleluja. Takže prvotina. My jsme jeho prvotinou. Jsme první a nejlepší. Jsi Boží první a nejlepší. To je úžasný. Já se z toho raduju. První list Janův, 5. kapitola, 13. verš. Aleluja. Tak to je dobrý. Aleluja. První list Janův, 5. kapitola, 13. verš. Ježíš je Pán. O nás tak všechny miluje. První list Janův, 5. kapitola, 13. verš nám říká, toto píšu vám, kteří věříte v jeho Syna Božího, abyste věděli, že máte věčný život. Že toto píšu vám a toto říkám vám. Boží slovo říká, toto píšu vám, kteří věříte ve jménu Syna Božího. Takže věříte ve jménu Syna Božího. Haleluja. Abyste věděli, že máte věčný život. Otče, já se modlím, abys nás očistil svou svatou krví právě teď, Bože. Haleluja. Vyčistil všechny naši duši, ducha i tělo, aby jsme byli hodně mluvit a poslouchat tvé slovo. Prosím tě, aby krev tvá svatá nás očistila od každého hříchu. Ať už mysli, ať už skutkem, ať už mluvením. Děkuji ti, Pane, cokoliv jsme udělali proti tobě, ať už vědomě nebo nevědomě, očisti nás právě teď ve jménu Ježíše Krista. Amen. Haleluja. Takže první list Janův, 5. kapitola, 13. verš, ještě jednou. Toto vám píšu, kdo věříte ve jménu Syna Božího, abyste věděli, že máte věčný život. Takže my máme věčný život. Haleluja, máš věčný život. Úžasný, máme věčný život. Haleluja, Bůh je dobrý, takže máš věčný život. My věříme v Syna Božího, takže máme věčný život. Já mám věčný život a vy máte věčný život, protože věříme v Syna Božího, v Ježíše Krista. Takže to je důležité, aby jsme věděli, že máme božský život nebo boží život. Ty ho máš, nemusíš ho nějakým způsobem prostě hledat, ty ho prostě máš, protože jsi uvěřil Božího Syna, takže máš boží život. Haleluja. Takže proto můžeš se těšit z výhod. Co to je výhody? Z výhod božích. Můžeš se těšit ze struktury Božího království. Můžeš se těšit z toho, že máš radost, že prospíváš ve všem, že máš zdraví, že máš požehnání, že máš všechno, co potřebuje. Můžeš se z toho těšit, protože to jsou výhody. Haleluja. Že když se modlíš, ve jménu Ježíš Bůh vyslýchá. Že když prohlašuješ slovo Boží nad tvýma okolnostma, haleluja, tak se děje. Můžeš věřit, že prostě máš veškeré zaslíbení, které Bůh řekl, že máš. Můžeš věřit tomu, že jsi Boží muž a Boží žena, že jsi Boží dítě a tvé jméno jsou zapsány v knize života. Protože máš božský život, můžeš se z toho těšit, můžeš se z toho radovat. Haleluja, že máš radost, že máš pokoj, že jsi spravedlivý v Kristu Ježíši. Haleluja, že máš moc taky.
nad démonama, nad veškerou okolností negativní, můžeš to změnit, že máš tu autoritu skrze Ježíše Krista, že Bůh ti dal panování, že Bůh ti dal vládnutí, že jsi vladař v Kristu Ježíši, že jsi posazen vysoko na nebesí, protože Ježíš tam sedí na trůnu, haleluja. Ať si to připadáš nebo ne, prostě je to tak, protože máš věčný život a to je úžasný. Že když se modlíš, tak jsi uzdraven, že když se modlíš za nemocné, jsou uzdraveni, že když se modlíš za vysvobození, lidi jsou vysvobozeni, haleluja. Že když kládáš ruce na nemocné, jsou uzdraveni. Když kážeš evangelium, lidé jsou spaseni. To jsou všechno výhody. Když vypiješ něco smrtícího, nic se ti nestane. Haleluja. Takže máš ve všem vítězství, protože ty jsi vítěz. Římanům 8. kapitola, 37. verš. Ale ve všem slavně vítězíme mocí toho, který si nás zamiloval. Takže toto všechno patří k Božímu životu. Že máš nadpřirozený život. Že máš život plný zázraku a divu. Že můžeš kráčet nadpřirozenu. Haleluja. Protože už jsi nadpřirozenu. Máš ten věčný život. Jenom to někteří z vás musíte uchopit a pochopit ve víře a začít tak žít. Že nejste obyčejní lidé, že ve vás žije Bůh. Že vy jste dům živého Boha. Že kde jdete vy, tam jde Bůh. Když mluvíš, mluví Bůh. Haleluja. Amen. To je ten božský život a to jsou ty výhody. Filemonovi 1. kapitola 6. verš. Já mám z toho radost. Můj duch se raduje. Haleluja. Já mám božský život. Já mám věčný život. Moje jméno je zapsáno v knize života. Já mám Boha Otce, který je v nebesích. Haleluja. Já žiju zázračný život. Já můžu všechno v Kristu Ježíši. Já nemám žádnou překážku. Haleluja. Vždycky můžu vítězit a vítězím. Mocí toho, který si mě zamiloval. To je úžasný, haleluja. Můžu kráčet božským zdraví, požehnání, haleluja. Filemonovi, 1. kapitola, 6. verš. Haleluja, Bůh je tak dobrý. Ježíš je můj Pane, Ježíš je. Filemonovi. Ve víře si to můžu všechno přivlastnit. Když potřebuju auto, stáhnu si ho z nebe. Když mám jít manžela, manželku, stáhnu si to z nebe, začnu se modlit a mám to, haleluja. A už děkuju, a už děkuju. A očekávám samozřejmě, protože některý den se modlí, nepoděkuju nebo děkuju, ale jenom očekávají. Tak nic nemají, protože musíš očekávat. Člověk, když očekává, tak očekává. Když očekáváš svatbu, tak se na ní připravíš. Když očekáváš ženicha, tak se pro něj připravíš. Když očekáváš vyslyšenou modlitbu, tak se na ní připravíš. Amen, haleluja, když očekáváš, jestli uděláš ve víře. Haleluja. A Bůh uvidí tvoji víru, že tomu věří, že jsi to přijala a dá ti to. Filemonovi 1. kapitola 6. ver. Haleluja. Když očekáváš bydlení, haleluja, byt nebo domek, protože někteří z vás chcete domek, Bůh vám ho dá, tak ho očekávej. Haleluja. Haleluja. Děkuji ti, Pane. Kdo očekává něco, taky udělá, aby Bůh to uviděl. Haleluja. Něco udělej. Začni si vybírat ten dům. Nebo hledej inzeráty. Haleluja. Bůh vidí, že už si to přijala. A když očekává ženicha, kup si šaty, nebo něco si kup na svatbu, svatební oznámení, nebo prsínky, nebo cokoliv, už udělej, ať Bůh to vidí, ať se tomu přizná. Jak ta žena v Norsku. Haleluja, koupila si svatební šaty, neměla ani muže ještě, koupila si šaty a ona už byla připravena. A rok potom se vdávala, oni se jí smáli, řekli, kdy nemáš ani muže, a nebo máš šaty. A ona to přijala ve víře a Bůh se k tomu přiznal. Haleluja, Ježíš je Pán, může úplně všechno. Takže to je ono, ty očekáváš. Poprosíš, děkuješ a očekáváš. Když chceš miminko, modlíš se, je to Boží vůle samozřejmě. Vždycky je potřeba, aby se byla to Boží vůle. Haleluja. No tak něco udělej. Kup si punčocháče. Kup si dupačky. Nebo něco. Haleluja, Bůh to uvidí. Amen. Teďka mají tak pěkný věci. Já se dívám na ty děti. Šatičky. Haleluja. Botičky. Tak něco udělej, uvidíš. Haleluja. Bůh se k tomu přizná.
Tak, Filemonovi, 1. kapitola, 6. verš. A neříkej, já už jsem neplodná, nemůžu mít dětí. Bůh může všechno. Jestli je to jeho vůle, může udělat zázrak. Já jsem otěhotněla a nemohla jsem otěhotnět. To je moje svědectví, když jsem byla tenkrát nevěřící. Já jsem měla obrácenou dělohu. A můj gynekolog mi řekl, že ty problémy, prostě, které jsem měla, nemůžou ženy otěhotnět. A já jsem otěhotněla. A můj syn už má dneska 26. A to jsem ještě neznala Ježíše. Takže Bůh může udělat úplně všechno. Haleluja. Haleluja. Můj vlastně syn je zázrak. Ve skutečnosti se nemohl narodit. Můj gynekolog mi to říkal, že ty ženy, které měly problémy jako já, nemohly otěhotnět. Říká, to je zázrak, že ty jsi otěhotněla. Říkám, ale můj syn je zázrak. Ale ne, jsem za něho ráda. Bůh je dobrý. Filemonovi, 1. kapitola, 6. verš. Takže něco udělej. Prosím za tebe, aby se tvá účast na společné víře projevila tím, že rozpoznáš, co dobrého můžeme učinit pro Krista. Takže Filemonovi 1. kapitola 6. verš říká, prosím za tebe, aby se tvá účast na společné víře projevila tím, že rozpoznáš, co dobrého můžeme učinit pro Krista. Amen? Haleluja. Že rozpoznáme, co dobrého můžeme učinit pro Krista. My to rozeznáme. Máš v sobě božský život, máš tu moudrost, máš všechno, co potřebuješ. Máš Ducha Svatého. To ti úplně stačí, máš Boha, máš Ježíše. To je ten božský život. To jsou ty výhody. Jenom to musíš uchopit a začít to používat ve svém životě. Takže uznej to, přivlastni si to pro svůj život a začni žít ten nadpřirozený božský život. Tak, ještě se podíváme na Jan 10. kapitola, 10. verš. Haleluja. Jan 10. kapitola, 10. verš nám říká, zloděj přichází jen, aby kradl, zabíjel a ničil. Já jsem přišel, aby měli život a měli ho hojnosti. Takže tady Ježíš říká, že jsem přišel, aby měli život a mělo hojnosti. A co? Zloděj přichází jen, aby ničil, zabíjela kradle, takže on ničí a zabíjí a kradl. To je ďábel, jo? On dělá tyto věci. Ale Ježíš přišel, aby jsme měli život a měli hojnosti, plnosti, to je boží vůle pro naše životy. Já si vzpomínám, myslím, buď to jsou to 3 roky nebo 2, už nevím, přesně mi Bůh řekl, že má vyučovat o plnohodnotném životě. Já jsem pořádala jedno období dost hodně konferenci a měla jsem mluvit o plnohodnotném životě. Jo, že máme plnohodnotný život. Jan 3. kapitola, 16. verš, věřím, že to znáte. Neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. A 17. verš říká, vždyť Bůh neposlal svého syna na svět, aby svět soudil, ale aby skrze něj byl zachráněn, spasen. Haleluja. Haleluja. Takže Ježíš přišel, aby nás zachránil, aby nás spasil. Bůh Otec poslal svého syna, aby jsme měli plnohodnotný božský život, věčný život, aby naše jména byly zapsány v knize života. Já jsem knihu života viděla, mě ji anděl ukázal, takže obrovský knihy, pak jsem viděla svědectví, v pořadu je to nadpřirozené, sirot, a viděla jsem ty velké knihy. Haleluja, takže mě to bylo potvrzeno i skrze to, za tento pořád. Takže pojďme teďka na závěr se modlit. Mám účast na božské přirozenosti. Vyhlašujte se mnou. Mám samostatnou podstatu a charakter božstva. Mám božský život. Kráčím božským životem. Jsem nezničitelný, nezničitelná, nedobytný, nedobytná. Jsem nepřemožitelná. Nepřemožitelný. Protože boží život mám v sobě, Bůh žije ve mně. Takto jsem naprogramovaná, naprogramovaný a umístěná pro nadpřirozený život. Rozšiřuji podstatu, pravdu božího království.